Dobrý den, zdraví vás Martin Švejda. Dneska bych se s váma chtěl podívat na téma reproduktory. S úvodem bych jenom připomněl, že hluboké tóny mají nízké frekvence, uvádí se například do 300 Hz, vysoké tóny, to, co je přes 3 kHz. Tomu vždycky odpovídá příslušný reproduktor. Už víte, že každá frekvence má nějakou vlnovou délku a s tou souvisí, jak musí být veliký reproduktor. Takže tady vidíte, že na ty hluboké tóny potřebujete mít větší reproduktor, větší membránu, na ty výškové vám stačí poměrně malé reproduktory. To hlavní jádro tohoto tématu spočívá v tom, jak ty reproduktory fungují, takže asi nejpoužívanější princip je takzvaný elektrodynamický, takže ten si zkusíme teď blíže vysvětlit. Tady vidíte, jak ten reproduktor vypadá, tohoto je spíš basový reproduktor nebo středový. Tady tento vedle, to je výškový reproduktor, funguje to stejně, akorát, že má to jinak velikou tu membránu, už právě kvůli té zmíněné vlnové délce. Tady vidíte řez reproduktorem a tady vidíte nějaký nákres. Já než se pustím do vysvětlování, tak bych vám ukázal tady kousek nějakého videa, na které se můžete klidně potom podívat celé, kde to je docela dobře vidět. Takže já tady použiju jenom takový krátkou část toho videa. In the enclosure are two speakers, one for low sounds and one for highs. Both have the exact same parts and work the exact same way. A permanent magnet, a diaphragm, just a plastic membrane. Stuck to the membrane, a copper coil. The coil is inserted into the magnet. When the current circulates through the copper coil, it creates an electromagnetic force that pushes on the coil. By changing the direction of the electric current in the coil, we change the direction of that force. So, the coil is pushed one way when the electric current circulates in one direction, and the opposite way when the current changes direction. Since the coil is attached to the diaphragm, where one goes, the other goes too. This interaction is the key to understanding how a speaker works. Tak to byl takový krátký úsek toho videa, kde je celkem jednoduše vysvětleno, jak ten reproduktor funguje. Já to zkusím ještě zopakovat teďko, tady na tomhletom nákresu. Takže tady vidíte, že je nějaký magnet a víte, že magnet má vždycky nějaké dva póly a mezi těmi pólami vzniká magnetické pole. Tak ta myšlenka tohoto principu spočívá v tom, že do toho magnetického pole, které je tady vytvořeno tímhletím permanentním magnetem, tak vložíme takzvaný former nebo kostru a na tu kostru je navinutá cívka. A víte, že když cívkou protéká proud, tak vzniká tady vlastně další síla, která nutí tu kostru s tou cívkou se posunout někam podle toho, jak je velký ten proud. Takže čím je větší proud, tak se to v jednom směru posunuje nahoru a s tou kostrou je spojena právě ta membrána, takže vlastně hejbneme celou tou membránou a tak můžeme vytvořit tu zvukovou vlnu. Pokud přivedeme na tu cívku proud s opačnou polaritou, tak se zase ta cívka posune druhým směrem, vzniká tam vlastně opačná síla. Takže už je vám asi jasné, že když tam přivádím střídavý proud, tak dokážu vytvořit pohyby membrány, které odpovídají teda tomu zvuku, který chci přehrát, nebo který chci zesílit, například z mikrofonu, a tak dokážu vytvářet ty zvukové vlny pomocí tohoto elektrodynamického principu. Takže tady to máte ještě shrnuté. Ta cívka je navinuta na kostru, která je spojená s membránou. Kostra s cívkou je umístěna ve válcové štěrbině mezi polovými nástavci permanentního magnetu, takže v magnetickém poli. A když začne cívkou protékat proud, působí na ní elektromagnetická síla, která membránu vychýlí. Myslím, že takhle úplně nejstručněji se dá ten princip popsat. Úplně to takhle bude stačit. Další princip je piezoelektrický, ten se tady používá buď to pro snímání zvuku z hudebních nástrojů, třeba z kytar
a dalších, nebo se to používá u nějakých, řekněme, levnějších signalizačních reproduktorů, já nevím, třeba v hračkách nebo v nějakých, řeknu, mikrovlnkách a dalších strojích, které potřebují nějak jednoduše signalizovat zvuk, nějaké pípání a tak podobně, tak na to jsou tyhle ty reproduktory dostatečné. Takže funguje to jinak, funguje to tak, že jsou vyrobeny z piezoelektrického materiálu, který mění své rozměry při vedení elektrického napětí na svoje kontakty, řekněme. Takže prostě jednoduše řečeno, přivedete napětí a ta membrána se vlastně zvětší díky tomu tyhleté vlastnosti tohoto speciálního materiálu, takzvaného piezoelektrického. Takže úplně takhle zjednodušeně. Takže po vás bych chtěl, abyste byli schopni tyhle dva principy jednoduše popsat. Dále bychom se podívali na téma reproboxy. Takže reprobox je tedy vlastně nejenom už ten reproduktor, ale už nějaká bedna, do které ten reproduktor osadím. Typicky tedy se dává reproduktor pro hluboké tóny a pro vysoké tóny. Existují dva typy. Jeden typ je pasivní, druhý typ je aktivní. Používají se oba dva a já bych vám chtěl teď vysvětlit, jaký je mezi tím rozdíl, jak to funguje. Takže nejprve se podíváme na ty pasivní reproboxy. Vidíte, že tady máme i ještě dva typy s pasivní výhybkou a takzvaný typ beamped. Podíváme se na to. Takže ten pasivní reprobox je prostě, řeknu, bedna vyrobená například ze dřeva, která v sobě obsahuje tedy samozřejmě ty reproduktory, ale to ještě nestačí, my tam musíme mít nějakým způsobem vyřešené, aby na ty reproduktory příslušné, na ten hlubokotonový, aby chodily jenom hluboké kmitočty a na ten, to znamená třeba do těch 300 Hz, a na ty středové a výškové reproduktory, aby taky chodily ty příslušné frekvence, a proto tam potřebuju mít takzvanou výhybku, anglicky se tomu říká crossover, takže jo, protože jinak může dojít ke zničení těch reproduktorů, pokud k ním přivedu ty nepatřičné frekvence, tak se můžou zničit, tak proto musí být v tom reproduxu alespoň ještě tahleta výhybka, která tady bývá ve většině typů. Jinak teda samozřejmě vy nemůžete rovnou k nějakému výkonnému reproboxu nemůžete připojit například přímo signál z vašeho mobilního telefonu nebo z nějakého třeba mixážního pultu nebo z mikrofonu, protože tam je potřeba dodat větší výkon, aby to tu membránu rozpohybovalo, takže budu potřebovat nějaký externí zesilovač, což je trochu nevýhoda tohoto zařízení, protože musíte mít zvlášť externí zesilovač a zvlášť ten reprobox, takže tam máte trochu víc kabelů. Dále taky musí samozřejmě ten zesilovač musí být správně dimenzován, musí být to správný typ, aby to prostě dobře pracovalo s tím reproduktorem, takže tam musíte to mít do páru nějak sladěné a správně navržené. Takže to jsou trochu nevýhody tohoto systému. Teď se podíváme na ty dva typy. Takže vidíte, že vždycky ten zesilovač je mimo ten reprobox, jo? Takže musíte mít nějaký zařízení, koncový zesilovač se tomu říká česky, a potom teda tady je ta nejtypičtější kombinace, že máte uvnitř toho reproboxu máte nějaký elektronický filtr, typicky je tvořen cívkami a kondenzátory, které se starají o to, aby ty příslušné frekvence šly na ty příslušné reproduktory. Takže tohoto je takový nejčastější typ, který se používá velice často, například u domácích Hi-Fi souprav, používá se to například u nás ve škole ve třídách, se to taky používá ten princip, jo, takže je to velice časté. Potom je takový trochu specifický typ, který se používá zejména pro živé ozvučení, například pro vždycky nějaké větší zvukové aparáty, který se použije třeba na zvučení koncertů a dalších akcí. Takže tady vidíte, že už ten reprobox obsahuje opravdu jenom ty reproduktory, nic jiného, a že i tu výhybku musíte mít vlastně předtím jako další zařízení. A tady je tedy aktivní výhybka, která tady funguje velice, velice dobře a spolehlivě, a je tam mnoho možností, jak ji nastavit a poladit. A pak pro každou tu frekvenci je připraven speciální zasilovač zase koncový, ze kterého už je výstup přímo na ten,
vlastně připojím to přímo k tomu reproduktoru. Takže vlastně v tom reproboxu je vícero připojených bodů, abych tam mohl připojit ty příslušné frekvence. Zase je to ještě víc kabelů, používá se to zejména tam, kde opravdu chtějí mít například ty zvukaři pod kontrolou ty zesilovače a vědí, co od toho chtějí, že to má třeba kvalitní zvuk a tak dále. Takže používá se to nicméně, řekl bych, hlavně u profesionálního ozvučení. Tak tady to vypadá schematicky, takže máte třeba tady mixážní pult, do kterého připojíte mikrofony a další zařízení. A pak tady máte tři výstupy pro basy, středy, výšky. Vždycky je to ve stereopáru pro levý a pravý reproduktor. A tady vidíte, že máte teda extra zesilovač pro každou tu frekvenci a z každého to potom jde na ty příslušné reproduktory. Takže tohle je ten systém Beamped, bavíme se tedy stále o pasivních ozvučovacích systémech. Tak tady potom je trochu potřeba počítat s tím, že s pojmem imperance, s kterým je potřeba vždycky počítat při vybírání zesilovače k daným reproboxům, a například pokud máte k dispozici zesilovač a potřebujete k němu připojit nějaké jiné reproduktory, tak co je potřeba zkontrolovat. Takže úplně nejjednodušší varianta je, že máte prostě zesilovač, který je určený na 4 ohmy, a máte reproduktor, který má 4 ohmy, no tak to je samozřejmě nejjednodušší. Někdy to, tahle ta kombinace není k dispozici, tak tam potom musíme si dát pozor na to, aby jsme neporušili ten maximální výkon, který má ten zesilovač k dispozici, aby neodpáhl ten reproduktor, nebo naopak. Ta impedance je vlastně, znáte z elektrotechnického měření, že každá cívka má svou impedanci, tak stejně tak ta cívka, která je v těch elektrodynamických reproduktorech, a bývá to tedy kromě téhleté rezonanční špičky, tak to bývá 4 ohmy nebo 8 ohmů. Takže tady tohleto ponechám pro zájemce, kteří by to potřebovali řešit nebo které by to zajímalo. Nebudem se tím teďko zabývat, já to po vás u maturity chtít nebudu. Když to jenom úplně stručně shrnu, tak prostě jde o to, že pokud byste využívali ten zesilovač na maximální výkon a připojili ho a byl by dimenzovaný na 8 ohmů a vy byste ho připojili na 4 ohmů, tak vlastně taháte z toho zesilovače dvojnásobný výkon, což skončí právě zničením toho zesilovače. Takže to tak jenom úplně stručně. Co se týče toho, jak se to připojuje ten reprobox, tak některé pasivní reproboxy mají tenhle ten konektor, kterému se říká speakon. Jeho výhoda je v tom, že je to vlastně poměrně masivní odolný konektor. Vidíte, že si tady nemůžete šáhnout nikde na žádný kovový kontakt, protože obzvlášť u těch výkonnějších reproduktorů přece jenom už tam jsou poměrně větší napětí a protékají větší proudy, takže by to mohlo třeba způsobit nějaký elektrický úraz nebo úraz elektrickým proudem. Takže proto se používají tyhle ty konektory, které mají zámek, a tady vidíte tohoto kovovou packu a nadávají se vlastně otočením. Takže to je jeden typ v konektorů. Občas se používají i konektory typu jack 6,3 mm, které znáte. Nicméně tam je trochu problém s tím, že můžete vlastně si šáhnout na ten konec a dá se to zaměnit i se signálovým vedením, takže tam potom byste mohli něco zničit, takže na to pozor, vždycky se to musí připojit k tomu příslušnému vstupu a výstupu. Tak aktivní reproboxy, to jsou reproduktory, které jsou napájeny z elektrické sítě 230 V, ty mají ten zesilovač v sobě, mívají i tónové korekce, to znamená basy, středy, výšky, a mívají v sobě i všechny další věci, které jsou potřeba, takže tu výhybku a další věci, a stačí tedy, když do nich přivedete pouze ten signál na takzvané linkové úrovni, to znamená, že do nich můžete připojit mobilní telefon, můžete tam připojit mixážní pult a rovnou už to hraje. Takže v tom je to určitě jednodušší. Dal by se sem asi započítat i reproduktory, který máte doma u počítače, jo, že mají svoje zapínání, mají svoje ovládání, svítí vám tam kontrolka, to jsou prostě aktivní reproboxy a musíte je zapojit do elektrické sítě 230 V, aby to fungovalo. Takže výborný na tom je, že odpadají problémy s volbou zesilovače, méně kabeláže,
Problém je, že je to trochu náchylnější na poruchy, složitější, není to tak, řekněme, odolné, jo, a samozřejmě je to o něco dražší. Většinou připojuje se to pomocí konektorů XLR, to jsou tyhle ty ze třemi piny, nebo někdy taky pomocí konektorů jack, většinou těch velkých jacků 6,3 mm. Tak kdybychom se chtěli podívat na nějaké srovnání těch aktivních a pasivních reproboxů, tak u těch aktivních reproboxů tam teda je výhoda, jak jsem již zmínil, že nemusím řešit ten zesilovač a další věci, takže mám méně kabeláže, je to jednodušší na obsluhu a tak dále. Nevýhodou může být, obzvlášť když potřebuju třeba mít ty reproduktory dál od toho zesilovače, tak tam potom je problém s tím, že musím tahat taky prodlužkama 230 V, což na nějaké větší vzdálenosti, někde na nějakých festivalech, na loukách a tak, může způsobovat problémy, jo, že potřebuji mít kvalitní prodlužováky a tak dále. Takže to můžou být nevýhody, jinak teda pasivní reproboxy, musíme tedy mít externí zesilovač, musíme mít to správně navržené. Výhodou může být nižší cena, někomu se líbí, že si může vybrat ten zesilovač některým zvukařům, takže mají vlastně k dispozici přesně tu kombinaci, jakou si chtějí vybrat. Obrovská výhoda je teda tam, kde máme ty reproboxy někde daleko od toho, řekněme, zesilovače, takže tam potom je dobrý, že táhneme vlastně jenom jeden kabel s tím, ve kterém je zároveň už ten zesílený signál, takže to je asi výhoda. Tolik srovnání pasivních a aktivních reproboxů. Takže to je k tomuto tématu všechno. Já vám děkuji za pozornost. Zdraví Martin Švejda.